Dobrý den. Dobrý den. Co pozitivního přineslo do vašeho života karanténa? Pozitivního asi odpočinek od práce, chvilkový. A jako přemýšlet vlastně jakoby nad vším. A začal jsem vlastně víc chodit ven, do přírody. A co hlavně, tak jsem začal vlastně posilovat doma. Super, super. Druhá otázka, našli jste pro sebe nějaké nové koničky? To vlastně to posilování, takže vlastně po karanténě jsem začal chodit přímo do posilky. Ok. A jak se vám daří zůstávat v klidu během pandemie? Tak za mě to jako není tak nebezpečný. To, jako je to silnější chřipka nebo něco takového vlastně. Takže nakonec se vlastně asi za mě musí chytit vlastně všichni. Jakoby takhle. Aby to jako... A pozitivní vlastně, že třeba ty roušky, jakoby vadí mě to, ale celkově vlastně by to měl nosit vždycky vlastně člověk, když je nemocnej. Jako obecně. To vlastně funguje v jiných zemích. Jenom vlastně jakoby tady v Evropě úplně ne. Souhlasím s váma. Takže děkuji vám moc krát, mějte se krásně a zůstávajte zdraví. Добрый день, Александр. Сегодня мы снимаем видео на тему карантина. Могли бы ответить на пару вопросов? Добрый день, да, конечно. Отлично. Первый вопрос. Как вы позитивно проводите сейчас на карантине? За время карантина смог освоить новые хобби, больше заняться саморазвитием, на что не хватало времени в течение простых рабочих дней. Отлично. Придумали вы себе новые хобби или увлечения за время карантина? Чем вы занимаетесь теперь постоянно? Да, за время карантина смог освоить новые блюда в сфере готовки. Больше готовлю для себя, больше ем. Живу здорово. Отлично, Александр, спасибо, хорошего дня. И вам спасибо большое. Добрый день. Днеска сме Ваньковце. Натачиме видео оглядне коронавиру. Мам пару отазок. Также, первая отазка. Добрый день. Что позитивного принесло до вашего живота карантина? Всехно шпатный. Я? Ну, то, что се деет, то и всехно шпатни. Але я се там нека... Что позитивнего треба? Позитивнего. Yeah, позитивнего. А что може донес позитивнего? Ніц. Яко вубец? Вубец ніц. Ага, треба не им так. Поткате се с родиною часто, небо еще нецо таковиго треба. Є то позитив, не? Ну, є то позитив. Я родину мам тади в Брні всехни, йо, так... Se vydáme, no. Třeba máte spoustu času na odpočinek, třeba hledání něčeho. Víc práce, protože jak jsou všichni doma, tak ještě víc práce máte, jo? No. Takže, ok. A našli jste pro sebe nějaké nové koníčky? Žádné. Vůbec? Vůbec nic. Ok. A jak se vám daří zůstávat v klidu během pandemie třeba? Mám nervy na to. I na tady ty rouška mám nervy na všechno, jo. Ale jako ty roušky, jako je to jsou povinny, ne? Jako... No povinny, jeden blázen to vydá a všichni se musí řídit. No, takhle řeknu. Ale jako nesouhlasíte s tím třeba? Ne, nesouhlasím s tím. No, ale vůbec. Je to pro naše zdraví, jako ne? Pro naše zdraví, tady to je zdraví, to je, dívejte, já opar nemám a jak si to nasadím na nos, už mám opar, tak přijdu dom, tady to mám celé červené. To je zdraví? To není zdraví. To já bych řekla, že spíš škodí a vám mladým ještě hůř. No. Takže děkuji vám moc krát, mějte se krásně a zůstávajte zdraví. Dobrý den, máme studijní projekt, natáčíme video ohledně karanténě, pandemie, takže nachystal jsem pár otázek, máš na to čas, můžeš na to odpovědět. Super, takže první otázka. Co pozitivního přineslo do vašeho života karanténa? Víc času, takový, uvědomil jsem si hodně, jakože, jaký mám cíle a mám jakože, víc času na ty cíle, že bych je jako mohl splnit. Super. Takže druhá otázka. Našli jste pro sebe nějaké nové koníčky? Ani jsem nenašel, ale mám jakože koníčky, mám třeba fitko a tak a toho se furt držím a jinak nové koníčky jako nějak tak nemám. Super, super. Aha. A tak poslední otázka. Jak se vám daří zůstávat v klidu během pandemie? Jo, je to v pohodě. Jako nějak moc mi to ani nevadí, že ta karanténa, pandemie a tak, jakože nějak moc to neřeším. Jakože víc jako nosím roušky všude a myslím, že to je pro mě asi tak v pohodě.
Je to správně, takže děkuji vám za odpověď, mějte se krásně.